Vítám vás u nového dílu podcastu On Air. Mým dnešním hostem je šéf, kuchař, gastronom a podnikatel Zdeněk Polorajch. Dobrý den. Dobrý den. Jaká byla nejdelší a nejtěžší cesta, kterou jste kdy v životě podnikl? Nejdelší cesta, myslím si, že jsem letěl do Austrálie v roce 1991 a bylo to dohromady s třema mezi přistáníma. První bylo, jestli si to dobře pamatuju, v Bangkoku, druhý bylo v Singapuru, další bylo v Melbourne a cílová destinace bylo Adelaide, jižní Austrálie, takže to si myslím, že byla nejdelší cesta, kterou jsem absolvoval. A nejtěžší ve smyslu psychickým bylo možná, když jsem se vracel z Austrálie zpátky do České republiky. Co na tom bylo nejtěžší? Jsem opouštěl jsem místo, který jsem si zamiloval a jel jsem do místa, který jsem zas tak už moc nemiloval. Jako. Uh-huh. Takže asi ta... Co pro vás vlastně znamená ten pojem cesta? Jste to možná už právě tou odpovědí teď trošku naznačil? No, už jsem si trochu zvykl na cestování, že jo, jako prostě cesty můžou být všelijaký, jsem pochopil za svůj život a některý jsou prostě jednodušší, některý jsou složitější. Důležitý je, aby to nakonec vždycky nějak dobře dopadlo. To je nejdůležitější z toho všeho. No. Vy jste někde řekl, že díky televizi máte mnohem víc času. No. Čemu ten čas věnujete? Tak já ho věnuju v této chvíli vlastně sobě. Já se věnuju nějakým svým dalším podnikatelským aktivitám a věnuju se našemu nakladatelství, kde děláme pár knížek. Věnuju se svým restauracím víc, než jsem mohl v době, kdy jsme intenzivně natáčeli nějaký předcházející formáty, jako bylo Ano šéfe a tak. Tak právě mě to Ano šéfe zajímá asi ve vztahu k rodině, jak jste zvládal budovat tu kariéru, makat, protože jste říkal, že třeba jeden den se natáčel 5 dní, že to v podstatě je opravdu náročný. Jak tohle člověk zvládá, skloubit ty důležitý šuplíky v tom životě, kariéra versus rodina. Já myslím, že to je vždycky jedna strana jakoby tahá za kratší konec. Že? To je jasný. Já si myslím, že by to všechno se dalo udělat úplně harmonicky, asi nejde. Já jsem prostě byl v tu chvíli ten, kdo se věnoval té televizi. Takže ty ostatní se museli uskrovnit nebo zmenšit si svoje nároky a jakmile ta televize byla hotová, tak se to vrátilo zpátky do normálu, ale vždycky je to v životě něco za něco a někdo se má líp a někdo se má hůř, no já si nic dělat. Měl jste třeba pocit, že právě potom, když skončila ta televize, skončilo to natáčení, že jste jako chtěl to právě vynahradit té rodině, že jste víc do toho jako šel, že tak teď tady na vás mám ten čas, tak pojedu na výlety nebo cokoliv. Baterie na lásku. No já ani ne, já jsem vlastně já jsem to udělal, protože jsem to věděl, že to je zapotřebí to udělat a pak jsem se prostě vrátil k tomu normálnímu. Já myslím, že to nefunguje tak, že něco uděláš a potom to někomu nějak jako vynahrazuješ. Já jsem neměl komu co vynahrazovat, já jsem prostě jenom dělal to, co bylo zapotřebí a co bylo podmínkou pro to, aby ta televize mohla nějakým způsobem úspěšně vzniknout. Četla jsem, nevím, jestli je to pravda, že jste na přelomu 70. a 80. let byl členem baseballového týmu. To je pravda. Jak jste se k tomu sportu dostal? Přes kamarády. Ono to bylo v dobách, kdy já nevím, jsem končil na základní škole, tak jeden můj kamarád se začal věnovat tomu sportu a z dlouhé chvíle vlastně jsem tam začal chodit s ním a já jsem v době předtím jsem navštěvoval nějaký atletický klub, že jo, jsem asi 3 roky chodil na atletiku, takže jsem v podstatě byl docela na to dobře připravený, protože ta atletika je přece jenom královna sportu, že jo, a všechny ty věci, které se trénují v té atletice, tak v tom baseballu jsou jako nezbytný, jako schopnost rychle běžet a nějak se pohybovat. A takže přes kamaráda a vlastně postupem času jsem se jakoby zlepšoval docela, no až jsem to dotáhl do nějakého na to, co nebylo, ono to nebyl oficiální národní tým, protože to v té době tak nebylo, ale byl to jako výběr prostě České ligy, který prostě
vyjel zázračným způsobem do ciziny a jsme všechno prohráli, pokud se nepletu, nebo jestli jsme vyhráli 2-8 nebo něco takového. No a tak jako já jsem pak už se začal věnovat i té práci a takže tenhle ten tým, to už pak hráli další lidi. Je něco, co vnímáte, že jste v tom sportu vlastně pochytil a nechal si to i do dalších let právě třeba do práce, do kuchyně? Takových věcí je spousta. Já si myslím, že ten sport je do toho života jako prakticky, nechci říct, asi nezbytný, ale určitě je to obrovská výhoda, pokud ty lidi sportujou, protože jsou sociálně, jakoby, abych tak řekl, vzdělanější, jsou schopní fungovat v nějakém kolektivu lidí, jsou schopní podstoupit nějaký nepohodlí, který v tom sportu typicky vyvažuje pak ten lepší výkon a tak dále. A naučí se přijímat výhry, porážky. Myslím, že je hrozně důležitý, aby děti nebo mladí lidé, aby sportovali, protože ten sport vám dá hodně. No. Jedna z vašich cest byla cesta do Nizozemska, kam jste v roce 1989 emigroval. Mě by zajímalo, jaké kroky jste musel podniknout k tomu, aby ten odchod vlastně jako proběhl. Vůbec mohl proběhnout. No, tak dneska už je asi promlčený, takže ilegálně samozřejmě jsou tam po cestě, tam byly nějaké úplatky, byla tam žádost o nějakou výjezdní doložku, bez který se v té době nedalo nikam jet. To jsem samozřejmě musel posichrovat tak, aby ta doložka opravdu byla. No a pak jsem musel potichu neviditelně zabalit, co se dalo, abych až pojedu přes hranice nepůsobil příliš nenápadně, ale zároveň abych jako tady nenechal věci, které by se mi v tom životě někdy mohly hodit. A nějakým způsobem jsem se svým kamarádem se domluvil na tom, že vyklidí z mýho bývalého bytu co nejrychleji věci, které tam ještě za něco budou stát. Protože bylo jasný, že prostě nebude trvat dlouho a ten byt bude zapečetěný. Že? Takže tohle byly takové věci, které se prostě museli udělat. No a pak jsem sedl do auta a přes noc jsem uprch z Československa tehdejší. No. Nebo uprch, no, to nebyl útěk, že já jsem odjel de facto jako přes hranice jako oficiálně, ale v momentě, kdy jsem se rozhodl, že se nevrátím, že? Tak to nabylo trestně, aby trestní, abych tak řekl, roviny. No. Jaký jste měl pocit, když jste překročil ty hranice? Co se by vás, co se vám měl v hlavě? Byla to jako úleva strašná, jako že mě nikdo nechyt a můžu jet. Byl vlastně úlevný okamžik. No. Vy jste zmínil, že jste tu nechával nějaký věci. Mě by zajímalo, koho jste tu taky nechával, jaký lidi? Tak zůstala tady celá moje rodina vlastně, že zůstala tady moje máma se svým manželem tehdejším, brácha se svojí rodinou, kamarádi, no, asi tak všecko. Jaký byly první měsíce, když jste tam dorazil? Strašný. Jako to je docela zajímavá, jako, nebo nepřeju tak nikomu takovou životní zkušenost, ale ten okamžik, jakkoliv, vlastně to funguje tak, že se přihlásíte na policii jako žadatel o nějaký politický status nebo azyl, chcete-li, to je jedno. No a teď tam sedíte a teď se musíte jako rozhodnout, že to vlastně uděláte. Tam přijde ta vteřina, kdy jako řeknete tak a teď já tam jdu a jdu jim to říct. No tak samozřejmě se vám melou v hlavě takový ty scénáře, jestli přece jenom nebylo lepší se na to vykašlat a tak. No. Takže to je, musíte si prostě dodat odvahy a skočit do vody a ten začátek byl hodně takový nepříjemný, no, nezvyklý samozřejmě. My jsme byli v uprchlickém centru, kde bylo asi 180 lidí. Z toho byli dva bílí nebo tři, to jsme byli my, že jo, dva a ještě jeden kluk odnikat, já nevím, z Bulharska nebo ten z Polska byl tuším. A zbytek vlastně převládali, já nevím, lidi ze Somálska, byl tam nějaký kluk, já nevím, z Koga a všechno. Já si to moc nepamatuju už, ale vím, že těch Somálců tam byla drtivá většina, všichni byli černí v podstatě. Vy říkáte vy dva, tím myslíte koho? Můj bývalou manželku. Takže no. s tou jste vyrazil. No. Jak to bylo s prací? Kdy se vám podařilo najít a jak? Ten příběh je vtipný, protože když žádáte o politický azyl v Holandsku, tak nesmíte pracovat jako z principu věci. Protože oni tam na nás koukali vlastně jako na ekonomický přistěhovalce, protože měli pocit, že my jako v socialistickém Československu nejsme nijak ohrožení
na životě, že vlastně si tam jdeme polepšit, což svým způsobem byla pravda, ono je to relativní, že jo. Pro někoho ta svoboda znamená, že dostane normálně najíst, pro někoho znamená to, že si může splnit nějaký životní jako přání nebo nějakou touhu po nějakým důstojným životě. Jo. A takže pracovat se nesmělo, dostali jsme nějakou jako apanáž měsíční. Když jsme byli v tom, jak se říká, lágru nebo v tom centru uprchlickým, tak prostě dostanete najíst a vlastně oni vás že vyslíknou z celý nějaký důstojnosti nebo něčeho lidského, šoupnou vás do jednoho pytle se všema ostatníma. A pak absolvujete pohovor s nějakým člověkem, který má posoudit tu vaši žádost. A pak už se vlastně jenom čeká. A odevzáte pás, jdete se hlásit na policii každý týden, pak později asi jednou za dva týdny. A čekáte na to, až holandský ministerstvo, a co já vím, jaký to je, zahraniční nebo co, nebo vnitra rozhodne o tom, jestli ta žádost bude úspěšná nebo nebude úspěšná. Víte prakticky na 99,9%, že ta žádost bude neúspěšná. Čekáte, no a potom to funguje tak, že paradoxně holandský stát platí právníka, který obhajuje tu vaší žádost proti holandskému státu, jakoby neoprávněnou nebo neoprávněnou. A u vás to dopadlo jako 99,9? Jasně, no, to je 100%. Takže první byla, že ne, ono asi mám, je to 30 let, už skoro víc, jo, takže já si úplně přesně nepamatuju, ale pak máte jako jeden záporní rozhodnutí, to dostanou všichni. Že celý ten systém je vlastně vybudovaný na to, aby odrazoval ty lidi tam vůbec o tu věc žádat, samozřejmě. A pak je teda za B, že začnete nějakým způsobem s pomocí toho právníka argumentovat tím, že by vám přece jenom ten politický azyl měli dát. V našem případě to bylo to, že nás odsoudili český soudy na 18 měsíců nepodmíněně za nedovolené opuštění republiky. Což oni, jako jsme jim to říkali, to není zase strašně velký argument, to jako 18 měsíců v kriminále to vydržíte, to není problém. A no, takže byla druhý negativ, no a pak už se vědělo, pak už jsem věděl, že to blbý, tak jsem začal řešit, jestli se neposunu někam jinam, že jo? Takže nám zbývalo vlastně na vybranou, buď to se vrátit do Československa nebo České republiky, anebo prostě pokusit se někam jinam. Takže já vím, že jsme si podali žádost do Ameriky, do Kanady a to bylo oboje zamítnutý. A pak přišla Austrálie na řadu. Austrálie z těch všech zemí, typicky imigračních, jako jsou Spojené státy, Kanada, že měla naprosto, myslím, že do dneška oni mají nejlíp vymyšlený ten způsob, jak jako řešit imigraci. Řízenou, myslím, že to příklad toho, jak má vypadat kvalitně řízená imigrace, která je ve prospěch té země jako takový. A takže tam to bylo trošku jinak, tam oni mi vlastně vám dají takový formulář, který si vy vyplníte na nečisto a na základě toho, kolik vám je let, jak mluvíte anglicky a jaký máte povolání, tak můžete naschromáždit nějaké množství bodů, na základě kterého oni vás tam vemou nebo nevemou. Já jsem splňoval docela dobře všechno, protože jsem byl relativně mladý, že bylo mi přes 30 něco. Kuchařina byla žádným povoláním, takových lidí tam bylo prostě málo, že jo? Takže to bylo skvělý. Anglicky jsem jakž takž byl schopný, takže já jsem jako byl docela dobrý kandidát a fakt byl ten, že mě strašně imponovalo to, že oni mě nechali vyplnit ten papír, abych měl férovou šanci, jestli to vůbec mám podat. Zatímco Američani a Kanaděni nás prostě řekli, napište to, my vás kasírujeme za tu žádost a pak vám napíšeme, že nic. Jo. Takže jako, tak v tomhle tom to bylo pěkný. A strašně to fungovalo, bylo vidět, že ten systém je výborně propracovaný, takže netrvalo dlouho. Dostal jsem pozvání na pohovor na australskou ambasádu do Hágu, kde se probírala tato věc. A jsem se pohádal s nějakou tou paní, která to tam řídila, protože ona se mě snažila, jako oni si vás chtějí vždycky otestovat trošku. A tak se mě snažila vysvětlit, že se tam nemůžu prosadit a tohle, no tak jako... To nakonec dopadlo tak, že se mi povedlo jí přesvědčit, že to má nějaký smysl, no a pak už následovala vlastně akorát zdravotní prohlídka
a dostal, už jsem z Evropy, už jsem odjížděl s imigračním vízem, který vlastně mě opravňovalo k neomezenému pobytu a vlastně mi nedávalo akorát, na rozdíl od australských občanů, jsem neměl právo volit. Jinak jsem měl vlastně ekvivalent toho, co je známý víc asi v Čechách, jako Green Card, třeba to platí do Ameriky, tak v podstatě to samý. Takže jestli to chápu správně, vy jste v tom Holandsku nepracoval nakonec vůbec? Nebo neměl jste tam vůbec, nechali. Prostě vás tam nenechali? To byla jedna z věcí, která byla jasná, že vy nesmíte pracovat. Jo? Prostě oni vás nenechají dělat. Oni chrání svůj vlastní pracovní trh. Jo? Takže práce na černo, tak jako samozřejmě, že to existuje, úplně stejně jako to existuje tady, ilegálové, ty se pohybují po celém světě, že jo, to je normální, ale jako tam v Holandsku se toho fakt strašně báli. Já si pamatuju, že když jsem pak si požádal o ty papíry do té Austrálie, tak už mi to bylo jako vlastně bylo jedno, to už jsem věděl. My jsme se tam, jsem měl říct, že jsme se dohodli, že nás nechají počkat jako na tu Austrálii, až končí to řízení, jinak, že by nás vypakovali rovno. A takže já jsem říkal, teď už je to jedno, tak budu seznámil jsem se tam s nějakým majitelem čínské restaurace, takže já jsem tam jezdil pracovat na černou, samozřejmě jezdil jsem mejt nádobí do čínské restaurace, která byla asi 20 km od toho místa, kde jsem bydlel, 25, jezdil jsem ráno na kole tam, večer zpátky pod mě, bylo to super. A vlastně, takže jsem ilegálně potřeboval nějaký peníze si dát, aspoň abych v té Austrálii měl s tím začít, že jo? Takže nějaký ten cash jsem měl, ale oficiální práce prostě neexistovala. Nevím, jestli ta otázka bude vlastně vhodná, jestli jste měl šanci, nebo udělal jste si obrázek o Holanďanech, jaký podle vás jsou? Rozhodně. Já si myslím, že kdybych byl mladý ještě jednou, tak a měl jsem bydlet v Evropě, tak asi budu žít v Holandsku. Myslím, že to super místo k žití. Řídí to tam docela chytrý, mladí lidi často, trošku jiný než tady samozřejmě, ale Holanděni žijou podle mě docela v pohodě a je to zem, která je obrovsky jako liberální, ale je tam řád nějaký a mně se tam žilo moc dobře. Jsou to normální lidi, rád se s ním mají na pivo, nedělají si z ničeho nějakou velkou hlavu. Jsou dost bohatý, jako ta země jako taková, že to je určitě dobrý místo k žití. Kdybych mohl svým dětem poradit, jestli se mají někde zkusit štěstí, dneska je to jedno, že jo, protože EU jako je velikánská, tak já bych si vybral vždycky Holandsko, protože tam si myslím, že spousta dobrých věcí. Pak jste tady odjel do Austrálie. Ano. Jak to tam pokračovalo? Jak s prací? S prací to bylo výborný. Já jsem teda, ještě než jsem odletěl do té Austrálie, tak jsem se skontaktoval se svým strejdou, kterýho jsem nikdy předtím neviděl. Jo. A navázali jsme nějaký kontakt a dohodli jsme se vlastně na tom, že já jsem odletěl do Adelaide kvůli tomu, že on tam bydlel jako celý život. Tak jsem říkal, furt lepší být aspoň u někoho, kdo nějak vzdáleně má k tobě nějaký vztah. Takže jsme se dohodli na tom, že on mě vyzve na letišti. Já jsem přijel na letiště, on mě odvez k sobě domů, řekl, teďka tady můžeš u mě 3 týdny jako bydlet. A já jsem říkal, jo, dobrý, takže musím sebou hodit. Šel jsem na pracák, tam mi dali nějakou elementární podporu v nezaměstnanosti, která byla, já nevím, řeknu, $170 týdně, něco takového. Začal jsem shánět zaměstnání, že jo, v té době, v 91. tam vrcholila jedna z nejhorších hospodářských recesí vůbec, která kdy v Austrálii byla. Takže byla tam obrovská nezaměstnanost, tak jsem měl jsem takovou tu bezvýchodnou situaci, protože v té době hrozně platilo, když jsem měla někde od někat nějaký reference, tak to hrozně pomohlo, že jo. Jenomže já jsem žádný reference logicky mít nemohl. No a teď vždycky, když jsem někam přišel, oni říkali, máš nějaký reference? Já říkám, ne, já jsem přijel prostě předevčírem a chci jenom pracovat. No takže jsem vsadil na starý, dobrý door knocking takzvaný, to znamená, že chodíte po ulici a klepete na dveře u restaurace a ptáte si, jestli by vás nikdo nezaměstnal. Měl jsem docela štěstí, protože asi druhý den jsem narazil na francouzskou restauraci, která se jmenovala La Guillotine, která mě vlastně zaměstnala na začátku na nějaký 2 nebo 3 dny, 3 večery v týdnu a postupně jako už jsem tam začal chodit na ten full time a to už bylo dobrý všechno pak. Teď mi jenom vlastně uniklo, manželka
zůstala. Ta v té době byla v Evropě ještě a ta se tam zvrátila, asi přijela za mnou asi o 2 měsíce později. A vy jste se potom stal šéfkuchařem? Taky. No. Ta cesta k tomu byla trnitá, dlouhá? No, musel jsem si to vydřít, no. Musel jsem si to vymakat, protože tam v té době se dělaly úplně jiné věci, než na které já jsem byl zvyklý. Ale tak ono je to v podstatě tak, že ta francouzská kuchyň a ta česká, ono to má leco společného dohromady. Já jsem v Česku měl tu výhodu, že jsem uměl třeba aspoň byla omáčku nějakou a takovýhle věci, což se v kucherském světě jako dost cení. A na to dobrý se zvyká vždycky dobře, takže to, že tam máte lepší suroviny a víc toho, je to pestřejší, tak na to si zvyknete rychle. No. Potřeboval jsem se doučit pár technických věcí, které jsem ne úplně uměl, ale myslím si, že jak jednou umíte prostě dělat a máte nějaké pracovní návyky, tak ta evropská kuchyně si vždycky nějak podobná. No co? Jak se tam vlastně stavěli k novému šéfkuchaři? Jaká třeba byla ta komunita v té restauraci? Protože ty se asi sejdou taky jako kuchaři z celého světa. Nebo tam byli lidi ze všech, co já vím, co tam bylo za národnosti. Byla tam jedna Kanaďanka, jedna Novozélanďanka. V kuchyni byl kluk z Austrálie, kluk z Maďarska tam byl. A snad nepřišel jako žádný šéfkuchař. Já jsem se prostě v běhu toho jsem se prostě učil rychle ty věci, no a když najednou ten kluk, který byl přede mnou jako v té hierarchii, se rozhodl, že pojede na něco jiného, no tak jsem ten job dostal já. Musel jste poznávat vlastně základy toho tamního života, jak to tam funguje, jak vlastně proniknout do té komunity, aby to všechno šlo jako co nejlíp hladce, jestli mi rozumíte. Člověk se musí naučit tom jako chodit v tom novém prostředí. Jsou tam třeba nějaké zákonitosti? No, já si myslím, že ono, když prostě nastoupíte do fungujícího jakoby systému, tak to je všechno daleko snazší. Já jsem to vlastně tak nějak jako nevnímal jako obtíž. Já jsem si ty věci, které jsou elementární, tak jsem si vyřešil velice rychle. Já jsem vlastně se postavil v řádu týdnů na vlastní nohy. Našel jsem si svoje vlastní bydlení, za který jsem si byl schopný díky tomu, že jsem pracoval bez problému zaplatit a všecko. To je vlastně tam začala teprve ta moje jako emigrace. Jo. Ta čekačka v tým Holandsku, to bylo takový, jako, to nebylo až tak zábavný. Jako tohle bylo vlastně to byla moje první životní zkušenost s nějakým jako západním světem, vlastně s tím, kvůli čemu jsem z toho Česka odjel. Tak to jsem najednou začal poznávat a uvědomil jsem si, že tam byly prostě obrovský rozdíly mezi lidma, kteří pracovali a kteří nepracovali. Jo, protože ty, kteří byli dobrý a dělali, tak ty se měli dobře. A ty, kteří byli horší, nebo se jim nechtělo dělat eventuálně, tak se měli mizerně. Jo. A bylo to úplně nekomplikovaný a strašně jako spravedlivý. Jo. Takže je fakt, mě strašně udivovalo to, jak rychle se může zlepšovat vaše životní úroveň, když děláte za normální jako běžnou mzdu. Jo. Takže Austrálie je snad strašně jednoduchá podle mě na zvyknutí si. Jo. Já jsem někde čet nějakou statistiku, že tam je to prostě úplně nejsnažší. A já bych to asi mohl potvrdit. Já mám pocit, že já jsem nic z toho, co jsem tam zažil, kromě toho, že jsem jakoby bojoval s tou svojí nedostatečnou kvalifikací, tak já jsem tam v životě nezažil jediný okamžik, kdyby mě někdo jako se na mě koukal skrz prsty, že jsem jako od někud nebo něco naopak. Jo. Australani jsou nebo v té době určitě byli naprosto otevřený všem. Tam je každý od někud, že jo. Tam to je každému fuk, tam každý akorát zajímá, jaká je za váma vidět práce. A nějaký, jestli jste z Čech nebo bohuji vodka, to je každému jedno. Máte dodnes přátelé, se kterými jste v kontaktu úzkým? Už nemám. No, jako Žák vlastně ten pán, u kterého jsem dělal, tak ten umřel. A s jeho manželkou žádný kontakt nemám a ani s těma ostatníma lidma, jak jsem říkal, on už je to let. Už jako přece jenom ten kontakt vlastně neexistuje. Ten můj strejda, u kterého jsem začínal už taky po smrti a můj kontakt s Austrálií je víceméně, abych tak řekl, platonický. V tom smyslu, že aniž bych chtěl, aby to znělo nějak jako pateticky nebo něco takového, tak když se koukám na sport a závodí Australani, tak furt fandím Australanům. Jako baví mě to, já tu zem považuji za asi úplně nejlepší místo k žití. My jsme se tady bavili o Holandsku, ale jako
říkám, kdybych byl mladší, tak určitě bych asi byl tam, protože to je místo na světě, který pro mě splňuje veškerý předpoklady jako prostě spokojeného života. To se vás 100% asi dotkly i teď ta situace s požáry? No, je to vlastně srdcervoucí jako pohled. Jo. Ono je to i pro lidi, kteří jsou nezúčastnění, tak je to jako jedno. My jsme vlastně měli naplánovaný trip do Austrálie, právě jsme měli odlítat, kdy měli jsme letět 9. ledna, tuším. Jsme měli už letenky a všechno, chtěli jsme jet vlastně takovou tour od z Queenslandu dolů na jich a skončit v Melbourne na Australian Open, což je můj vysněný tenisový turnaj, který bych chtěl vidět. A na poslední chvíli jsme ty letenky vlastně přeložili a poletíme vlastně asi až za rok, nebo někdy z kraje 21. roku, protože mně prostě se tam nechtělo v této situaci jako bejt. Já jsem pocit, že tam nebude asi úplně dobrá nálada obecně, navíc ty požáry byly v podstatě jako na té trase, kterou jsme chtěli jet a přišlo mi takový jako nefér tam i za zábavou, když ta země jako, nebo ty lidi jsou v takovémhle problému, v jakým jsou, ale já nemám s tím pochyb o tom, že oni si s tím prostě poradí, protože jsou to sekáči strašní. Měl jste za tu dobu, kdy jste byl na cestách jak v Nizozemí, tak v Austrálii čas vůbec objevovat ty země, nebo to bylo většině právě v té práci, makačka, no, vydělávání? Je to víc té práce. Ono vždycky, že jo, samozřejmě ten život je limitovaný nějak těma penězma, který vyděláváte. Takže kousek té Austrálie jsem viděl, samozřejmě. Není to tak, že bych mohl půl roku někde bejt a půl roku cestovat. Na to už jsem byl trošku starý, takže jsem se musel starat o svůj nějaký život, ale o náš. Ale tak něco, nějaký dojem z toho mám, něco jsem si z toho určitě odnes. Myslím, že jako mám představu, o co jde. Co vás vlastně potom přivedlo zpátky do Česka? Taková bláhová představa, že tady proběhla revoluce, že to bude všechno dobrý. Jaký to bylo? Co vidíte dneska, ne? Tak jako, hele, přeháním. Samozřejmě jako návrat si myslím, že ne, jako byla jako takovej, nevím, já nechci říct, že to byla úplná chyba, nebo ani nechci jako nějak rozebírat ty důvody, no, prostě to je jedno, už jsem se tak rozhodl a já přijel jsem zpátky do Čech a jsem nestačil koukat, co se tady děje. No. A setkal jste se, když jste přijel s takovým tím postojem? Jasně. Jako přijel panáček tady z ciziny a bude nám ukazovat, co dělat machra, jak máme dělat kuchyni. Přijel z Kipy a bude tady dělat chytrýho. Samozřejmě tam se mu nedařilo, to vidí všichni. Že proto se vrátil. Pochopitelně, že jo, takže tam jsem to prosral. Takže jako teď mi bylo dobrý, starý dobrý Československo, samozřejmě. Jako lidi vždycky vědí líp, jak to je, že jo, ty ostatní, ty vědí o vašem životě úplně všechno, takže já samozřejmě, že jo, to víte, že jo. Bylo pro vás těžký zase přepínat z toho možná odlišného přístupu, jaký byl v zahraničí a tady? To bylo moc blbý, protože vlastně já jsem chtěl, když už jsem byl zpátky v těch Čechách, tak jsem chtěl jako nějaký dobrý job, že jo, tak se nastoupil prostě do tehdejšího Renesance hotel, že jo, 5-star, mezinárodní úrovně, tak přece jenom to bylo dobrý, ale vím, že to byla prostě 90, že jo, tam všude vládnul zahraniční management, že jo, a dělali tam prostě Němčouři tomu veleli a já jsem byl takovej ten, co se peněz týče, tak jsem zůstal na té české straně a co se práce týče, tak oni pak na mě jako vlastně, já jsem jim pak se vypracoval na nějakého zástupce šéfkuchaře a vlastně jsem dělal takovýho toho prostředníka mezi těma Němcema, mezi těma Čechama, takže mě nenáviděli obě ty strany a zvyknete si. Pár let jste dělal šéfkuchaře v takhle v různých podnicích a potom jste se rozhodl pro vlastní podnik. Jo. A nebylo to nic menšího než Café Imperial. Mm-hmm. Mě by zajímalo, vnímáte to zpětně jako velký risk? Riziko to bylo obrovský. Já jsem, když jsem do toho šel, tak já jsem věděl, že to je one way ticket. Mně to bylo jasný, že já jsem si jako pro hru nepřipouštěl vůbec jako možnost.
ale je fakt, že to bylo vlastně opravdu poprvé v mých 50, kdy najednou jsem věděl, že taky tam ta vejplata nemusí přijít, když si na ní nevyděláme. Takže riziko to bylo podle mě veliký, ale naprosto oprávněný a myslím si, že jsem se rozhodl správně, samozřejmě. Ale mohlo to dopadnout úplně jinak. Kdybych neměl kliku, kdybych neměl štěstí nebyl jsem schopný v klíčových okamžicích udělat nějaké rozhodnutí, tak si myslím, že by to nebejvalo, nemuselo vůbec dopadnout dobře. Takže je štěstíčko. A rozhodnutí. Musíte mít štěstí, musíte mít štěstí na lidi, s kterýma jste. Musíte mít to štěstí, že se správně rozhodnete. Dalo vám tohle rozhodnutí podnikat svobodu? A nebo po určitou dobu naopak nesvobodu? Ono se to možná totiž tak jako prolíná. Tak jako jste otrokem, jako to podnikání není žádná sranda. V gastronomii už vůbec ne. A samozřejmě a v Čechách tuplem, si myslím, protože tady jako podnikatelská sféra rozhodně má jako na růžích ustláno. Jak společensky, tak oficiálně. Dokonce vnímám, že nedávno někdo řekl, že vlastně ani nemáme nárok na penzi nějakou nebo něco takového. To super. Takže svobodu mi to dalo obrovskou. Dalo mi to svobodu to, kdybych to bejval prohrál, tak jsem to aspoň mohl prohrát po svém a musím si to prohrát sám. Takže potud určitě ano. A jako dneska, kdy se dá říct, že jsme podnikali relativně jako úspěšně, tak ty benefity z toho jsou prostě nenahraditelné. Já jsem věděl, že se jakoby nemám kam vrátit. Jo, když jsem, možná je to přeháním, jo, možná by bejval, kdybych zkrachoval, jsem se sebral, někdy jsem zaťukal, nějak bych se uživil, že jo, nebyl by to konec světa, ale byl to okamžik, kdy se prostě všecko vsadilo na jednu kartu, dost podobně, jako když jsem odlítal do té ciziny a pak už se prostě jenom bojovalo o to, aby to dopadlo dobře. Zároveň jste se ale určitě musel cítit jako vlastně připravený. Podle mě štěstí právě připraveným, takže to byla správně i jako načasovaný. Musí to být určitě tak, že vy si jako věříte, že tam musí být, musíte se na se podívat a říct si, jo, to jako musí víc, na to tam je. Tak jako já jsem prostě k tomu přistupoval tak, že jsem říkal, dobře, mám kvalifikaci, na to docela určitě nějakou mám. Že jo? Měl jsem v té době za sebou, já nevím, víc jak 30 let prostě v té branži. Myslím, že jsem o tom něco věděl. Měl jsem za sebou dobrý hotely, že jo? Renesance, odevíral jsem Malcron, že jo? Marriott a tak dále. Věděl jsem, jako, jak se to dělá, věděl jsem, jak se to počítá, věděl jsem, jak to řídějí ty dobrý firmy. Jo? Věděl jsem to. Jakoby se dalo říct, že jsem to uměl. A takže jsem si říkal, no tak jako kdo jiný, když už ne já, že jo, když tady hospody dělají všelijaký týpci, že jo, jakýmkoliv způsobem. Já jsem si věřil hrozně, že jo, ale přesto musím říct, že jsem spoustu svých ideí nebo nápadů, s kterýma jsme do toho šli, musel nějakým zásadním způsobem korigovat. Dneska si můžete dovolit nebýt v práci celý den? Dneska si to můžu úplně v klidu dovolit. Já si můžu dovolit tam nebejt klidně třeba asi týden možná. Mm-hmm. Už to krásně funguje. Jo. Takže přijdete, jenom zkontrolujete. Někde jste říkal, že přijdete nečekaně na nečekaný místa, tak ano, se jako objevíte. Já se objevuju. Elvis in the house. Elvis is in the building je heslo, ale je fakt, že já tam chodím rád ne s šílenou představou, že někoho u něčeho nachytám. Já tam chodím rád, protože to mám rád. Jo? Takže ještě pořád mám pocit, že ten kluku mám co říct, že se máme o čem povídat. Ten kontakt je samozřejmě volnější, než když jsme začínali, když jsem tam s nima prostě strávil 15 hodin denně, 6 dní v týdnu, ale dneska je to samozřejmě jednodušší a máme to dobrý v tom, že to podnikání je dostatečně velký na to, abychom si mohli dovolit nějakou organizační strukturu, která udělá spoustu těch věcí jakoby za nás. Vy jste někdo řekl, že už nemáte věk na to, abyste stál celý den za plotnou. No, myslel jste to s ohledem na svou pozici?
tak já už jako vím, umím, nepotřebuju, už tady to už udělají za mě kucí. A nebo myslíte věk? Že už... No věk samozřejmě, jo, jako prostě říkám, tak já jsem nastoupil do učení na kuchaře v roce 1972. Takže já nevím, jednoduše, kdybych jsme to počítali, tak je to hned leto bude 50 roků za chvíli. A takže já už tam jako fyzicky stát nemůžu. Já si tam stoupnu na 2 hodiny, já jsem jak starý chirurg. Já si tam jednou za čas jdu jako škrábnout takzvaně a vlezu tam a chvíli jim tam překážím a mám pocit, že ještě je to furt dobrý, že oni mi neřeknou, že jim překážím. Ještě furt mají nějaký respekt, takže tohle samozřejmě jde, ale já bych tam nemohl už jako v takovým nasazením, jakým jsem pracovával, to už bych asi opravdu nedal. O gastronomii a obecně kuchařským řemeslu se ví, že je to tvrdá práce. Furt se toho ví málo, mám pocit. Na co by se podle vás člověk právě měl připravit, pokud se do takovýhleho odvětví nastoupit? Připravit? No, já si myslím, že to zní jako strašný klišé, ale musíte to mít rád. Jako. Jo, jsou to zvláštní lidi, je to zvláštní biznis, je to taková, jak říkal kdysi Marco Pierre White, je to taková cizinecká legie, kde se prostě sezbírají všelijaký lidi. Jo. Moje kamarádka Eva Filipová říká, že to je dělnický odpad. což zní hnusně, ale vím, co je tím myšleno. Jsou to lidi, kteří jsou zvláštní a musíte být psychicky odolný, fyzicky odolný. Musíte mít ale přesto všechno nějakou sociální jako inteligenci, abyste byla schopná dělat v nějaké skupině lidí pod nějakým stresem. A musíte být schopná zapomenout a odpustit, no. Protože jako když se večer zhasne v té kuchyni, tak je všechno smazaný a druhý den se začíná znova. A není možný nějakým způsobem tahat ty věci jako dál, než je nezbytně zapotřebí. Takže myslím, že je hrozně důležitý, aby člověk zvládnul nějaký tyhle ty věci. No. To souvisí s tím, když to teda zasnout, odpustit, že asi ale v tu chvíli, kdy přijde ten problém nebo nastane nějaká ta situace, tak mě by zajímalo, jestli tam musí být ta schopnost právě přijímat zpětnou vazbu, samozřejmě jako sdělit, maximálně mluvit o věcech, o problémech, pojmenovat je, to asi funguje nejlíp. To říkáte tak hezky, přijímat zpětnou vazbu, no ono, já tomu říkám, že se musíte naučit držet hubu a samozřejmě, protože kuchyně zásadně bych řekl, v podstatě, abych to přirovnal, já to už někde řekl, bych to přirovnal k armádě. Jo, je to taková jako náhradní vojenská služba vlastně, protože tam je někdo, kdo tomu velí a ten někdo prostě rozdává ty rozkazy a ty rozkazy jsou přijímány bez nějakých výhrad a bez nějakých diskuzí. Takhle to funguje v armádě. V kuchyni to funguje hodně podobně, i když samozřejmě jsou tam prostory něco jako diskutovat, ale v okamžiku, kdy v té restauraci sedí lidi, kteří čekají na svoje jídlo, tak všechny tyhle věci musí jít stranou a jenom se prostě plnějí ty rozkazy. A když jako pak je, že jo, najednou zase chvilka klidu, tak je možný ty věci nějakým způsobem diskutovat a nějak se o nich bavit, ale jakmile do tuhýho, tak prostě existují jenom ty dvě slova, to ano šéfe, který prostě vyjadřuje celou tu podstatu toho povolání jako takovýho. No a co šéf umí přijímat kritiku, když přijde na tu diskuzi, nebo pokud na ní dojde? Teda, tak ale jak bych to řekl? Já jsem byl samozřejmě, mám za sebou období jako všichni, kdy jsem byl absolutně nesebekritický a jako šéfa tam šéf se nekritizuje. Že jo? Se šéfem se může prostě mluvit nějakým způsobem opatrně, aby se mu rozčílili, ale šéf se nekritizuje, že jo? Šéf se prostě poslouchá a od toho je šéf jako šéf, aby on za to má tu zodpovědnost. Já říkám vždycky s oblibou dvě hesla, že demokracie končí u dveří do kuchyně. A druhý heslo, vždycky, který říkám klukům, říkám, tak až tam budeš prostě obrazně nad tím vchodem napsaný tvoje jméno, tak si tady dělej, co budeš chtít ty. A chtějí od svých lidí, aby tě poslouchali, ale dokud je tam to moje jméno, tak prostě jsou to moje pravidla. A ty je prostě máš na vybranou, že buď to budeš dodržovat, anebo budeš dodržovat pravidla někoho jiného, k jakomu budeš dělat, jako jinde. Ale,
ale je fakt, že ten tlak je jako prostě obrovský a jsem to já jako z kůží na trhu, že jo? Jo, v zásadě. Nikdo neví, kdo tam vaří jiný, že jo? Nikoho to nezajímá, že jo? Když si budou lidi na něco stěžovat, tak určitě nebudou říkat, že se blbě najedli u tety traktoristy Vomáčky nebo u synovce paní Vomáčkový, ale že byli u Poldecha, že jo? Ale to prostě je. A žádné, no, nic lepšího nenabízím, jako žádný jako chvilkařský přístupy, na to se tam u nás moc nehraje. Se líbí vaše šáde. Žádný šódo, ale šáde. Vaše žena vás jednou chválila, že jste jí dal poznat, jak je to mít muže, který nemá problém pomáhat. Musel jste se to učit. Já myslím, že to z toho vyplyne tak samo. Já myslím, že to není, jako, že by se člověk něco, jako, že bych se to ošprtal někde. Ne, to určitě ne. Jsem četla, že vaše žena vás přivedla k lásce ke koním. K motorkám, je to tak? Motorkám určitě, ale ke koním ta láska je taková jako na dálku. Já to mám rád jako objekt. Líbí se mi jakoby ta činnost. Strašně hezky se mi sedí, když sedím u ní na tom statku nebo ranči, chcete-li, to mám rád. Ale jako na koni já nejezdím. Kůně pro mě nepředvídatelný zvíře, který nevím, kde to má brzdu a kde to má plyn, takže přece jenom jako to, ta motorka je o trošku poslušnější. No, no a k tý jste přičichl někdy po 50? No taky, no. Jaký to bylo? To jsou klasické křivky mužských životů, že okolo 50. Teď to říkal naši účetní krásně, že existují 3M, že chlap po 50 si jede milenku, koupí si motorku a chce zaběhnout maraton. Jako jo. Tak maraton se mě netýká naštěstí a milenka to je jiná story, to taky asi ne úplně, ale motorka samozřejmě k tomu patří, 50, jako potřebujete si koupit kožený kalhoty a pořádnýho čopra, to potřebuje každý. Ale jako vlastně motorce jsme přišli tak, že Zdeníčka přišla domů a oznámila, že tamhle u pana Kvítka v Mladý Boleslavi v Hondě objednala dvakrát Hondu Shadow a už to jelo. Tak to je výborný. A do té doby jsi na motorce neseděl? Ne. Ona má vůbec takovýhle bomby. My se překvapujeme občas. Najednou mi řekla, že budeme mít psa. Že si jdeme pro psa teda. Já říkám, jakýho psa, když jsme se o tom vůbec nebavili. Máme ho, no. Jezdíte teď pravidelně na výlety? Já jsem motorku prodal, protože jsem měl pocit, že už jsem na to starý. Pak jsem si uvědomil, že sice jsem starý, ale že to mě nemělo bránit v tom, abych měl motorku. Takže si koupím další. A kam jste třeba vyráželi na výlety? My jsme jeli tak jako kousek vždycky, no, nějaký maximálně 150, jenom jen tak jako na bubláčka, jen tak pomalonku. Máte pocit, že vás právě tady ty výlety třeba spojily? My ty výlety k tomu nepotřebujeme, jako úplně, my jsme spojený dost, ale čas od času je nám prostě dobře, když jsme pryč sami dva, bez nikoho dalšího samozřejmě. To samozřejmě určitě vás spojilo spoustu dalších věcí a mě by právě zajímalo, když vaše žena měla zdravotní potíže, jak jste se k tomu stavěl, myslím tím, vlastně nedat najevo to, že vy musíte jako asi ukázat, že máte tu energii, chcete jí dodávat v tu chvíli tu energii, ale třeba dojde, nebo si říkáte, ty vlastně vůbec nevím, co mám dělat. Jak probíhaly tady ty těžké týdny, tak měsíce? Já myslím, že ona Zdeníčka je hrozně jako silná jako osobnost nebo holka. A ona si s tím nějak tak poradila, tak zvláštně po svém. Musím říct, že jsme to v životě jako neřešili, jako že já ti budu pomáhat nebo něco. Já jsem se snažil prostě nějakým způsobem držet pohromadě ten barák, tvářit se statečně a nějak jakoby vlastně se s toho úplně nepodělat. Já jsem si to zhodnotil tak, že čím budu normálnější, že tím to bude lepší. A snažil jsem se vlastně o tohleto, nebo podvědomně jsem se choval tak, jo. A určitě to nebylo tak, že jsem říkal, Ježíšmarja, teď je konec světa, teď je to všechno špatný. Já jsem se snažil myslet prostě pozitivně a věřit jí v tom, že to prostě zvládne. Je fakt, že jsem na té chemošce jsem s ní byl jenom jednou.
A měl jsem pocit najednou, akové, že ona to zvládá tak dobře, že tam s ní příští už jako ani asi nemusím jít, nebo vlastně se mi tam ani nechtělo být, jo, na rovinu řečeno, ale já mám takový zvláštní pocit, že vždycky, když jsem v tom životě měl jako nějaký problémy, tak jsem mi vlastně řešil tou prací. Jo. Já, když jsem byl v úzkých nebo nějak, no, tak jsem prostě se vrhnul jako do té práce o kousek víc, protože tam jsem, to byla taková ta komfortní zóna, kde jsem prostě se mohl nějak zase zrestartovat a znova jako zpamatovat. My jsme v rodině měli taky rakovinu a vím, že mě i moje babička říkala, jediné, co jsem chtěla, aby mě všichni nechali bejt a nelitovali mě. No, což vlastně já jsem takhle vímhle způsobem podobným jsem k tomu přistupoval já. Jo. Já jsem říkal, hele, tak prostě uděláme, co všechno můžeme udělat a děj se vůle Boží a jestli to klapne, zaplať pánbu, jestli to neklapne, no tak na to trápení se je vždycky času dost ještě. V jednom rozhovoru jste říkal, že se lidé odnaučili naslouchat si. Čím to podle vás je? Myslím, že jsme se prostě všichni svým způsobem, když to hodně zjednoduším, tak svěřili prostě ďáblovi, který se jmenuje Facebook, zjednodušeně řečeno, nebo Zuckerberg prostě se svým, nebo Zuckerberg se svým ďáblovým vynálezem, prostě vůbec nevím, proč se tomu říká sociální sítě. Myslím, že to totálně, že to vytváří totálně asociální prostředí, jako. A je to tak a on je to pohodlnější. No. Myslím, že to je z lenosti, protože lidi si radši píšou nebo lidi radši řeší svoje problémy touhletou formou, než by podstupovali to nepříjemné, že si prostě spolu musí povídat jako face to face. No. Mám ještě poslední otázku. Kdybyste měl během, nebo v pár větách říct, kdo je Zdeněk Polreich, co byste řekl? Já nevím, já jsem takový, řekl bych, že jsem chodící důkaz toho, že strašně moc se v životě dá dokázat tím, když se nebojíte něco dělat a neděláte ze života moc velikou vědu, protože mám pocit, jako, že na to, že mám blbě už nějak bez maturity, že to nedopadlo úplně blbě. Musím to potvrdit. Řekla bych, že dobrý. Já vám moc děkuju za váš čas, za odpovědi. Přeju vám, ať se vám daří, ať jste šťastný, ať se vydáte znova na motorku, kamkoliv a ať vám podniky klapou. Děkujeme moc. Já děkuju za pozvání. Mějte se hezky. Děkuju. A vy, kteří si chcete poslechnout 10 skladeb od Zdeňka Polreicha, tak najdete k nám na Spotify, najdete tam seznam, stejně jako u dalších hostů. Mějte se krásně a slyšíme se příště.